Lenka, je to tak? Nevadí, že říkám takhle hezky Lenka, Kamilka, mně se to tak líbí. Ok, to ne, že bych vás dával, jako že jste děti, vy jste dospělí ženský, ale Lenka a Kamilka, jdeme na to! Rozhodovat. To znamená, řeknu jméno a vy budete řvát, je to tak? Tak jdem na to. Takže nejdřív budeme řvát Lence, teď! Dobrý. Zkusíme to dát co nejvíc do jednoho bodu, do? A teď budeme řvát pro Kamilku. Díky, proto rozhodli jste, že Kamilka jde dál. Lence, děkujem. Teď nevím, jestli bude znova to, ta příprava ty tyče.